Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Kapitola Objemy a povrchy, příklad číslo 17. Kolik kilometrů čtverečních měří mírné pásmo na Zemi, které se rozprostírá mezi 23. stupněm 27. minutou a 66. stupněm 18. minutou severní zeměpisné šířky? Zdůrazníme si důležité údaje, a to je první severní zeměpisná šířka 23 stupňů 27 minut a druhá severní zeměpisná šířka 66 stupňů 18 minut. A máme vypočítat plochu mírného pásma, tedy budeme počítat obsah kulového pásu, a to podle vzorce S se rovná 2 krát pi krát r krát v. Zde v rámečku máme rekapitulaci údajů. Alfa 1 označíme první zeměpisnou šířku, alfa 2 druhou zeměpisnou šířku, dále budeme potřebovat poloměr země a ten je 6378 km. A abychom mohli vypočítat obsah kulového pásu S, musíme nejdříve vypočítat výšku kulového pásu V. Zeměpisná šířka je úhel, který svírá rovina rovníku s přímkou procházející středem země a příslušným bodem na povrchu země. První zeměpisná šířka je tato, označíme alfa 1, a druhá zeměpisná šířka je tato, označíme alfa 2. Nyní vypočítáme výšky V1 a výšku V2. Výšku V1 vypočítáme z tohoto trojúhelníku pomocí funkce sinus a můžeme psát sinus alfa 1 rovná se protilehlá odvěsna k přeponě, tedy V1, ku přepona R. A odtud dostaneme V1 rovná se sinus alfa 1 krát R, dosadíme sinus 23 stupňů 27 minut krát poloměr země 6378 je 2538,1 km. Obdobně z tohoto trojúhelníku vypočítáme výšku V2. Opět použijeme funkci sinus, takže sinus alfa 2 rovná se V2 ku R. V2 protilehlá odvěsna ku R přepona. Odtud V2 rovná se sinus alfa 2 krát R. To se rovná sinus 66 stupňů 18 minut krát 6378 rovná se 5840,1 km. Výška kulového pásu je dána rozdílem výšek V2 a V1, tedy vypočítáme V z předcházejících výpočtů V2 je 5840,1 minus V1 2538,1 a odtud vyjde V se rovná 3302 km. A nyní již můžeme vypočítat obsah kulového pásu podle vzorce S se rovná 2pi krát R krát V, kde R je poloměr koule a V je výška kulového pásu. Dosadíme 2pi krát R 6378 krát právě vypočítaná výška 3302. Odtud vyjde S se rovná 1,32 krát 10 na 8 km čtverečních. Mírné pásmo na Zemi má plochu 1,32 krát 10 na 8 km čtverečních.